A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Pavol Habera. Pavol Habera, naposledy, když jsi tady byl, což není tak dlouho, jak si říkal, že máte nějaký rozlučkový turné s týmem, ne? To bylo před tím posledním turné. Ne, tady sem chodíte zpěváci a všichni říkáte, teď děláme poslední turné. Nebo já už mám takový dojem. Ne, já jsem tu třetíkrát a prvýkrát jsem to byl u teba, keď jsme išli to rozlučkový turné. No a teďko to turné, co je? Nebo bude? Potom jsme išli, keď jsem to byl druhýkrát u teba, tak jsme išli už zase normálné turné. Takže bylo rozlučkový, pak bylo vítací a tohle je to, co je mezi nima dvěma vlastně. Toto je také, ideme teraz vzpomienkové turné. Že či náhodou si naši ještě roadies pamätajú pesničky a ideme znovu, ale vieš čo, my hráme každý tretí rok v podstatě, takže sa z toho aj tak tešíme, lebo otázka by mohla vzniknout, že prečo vlastně stále hráš. Tak ne, když přijdou lidi, tak je to svatý, tečka, ne? Já bych ti mohl odpovědět rockersky, že došli prachy. Ne, když přijdou lidi, tak je to svatý. No. Přece není o čem mluvit a lidi přijdou, ne? Toto si tu minule ale nemal. Tohle? No. To my děláme jenom, když jsou ty třetí koncerty. Jo, takže jdeme vzpomienkové turné, či si vzpomeneme aj my, aj diváci na všetky ty věci, co jsme zložili. Promiň, já tady musím uklízet. Já jich tady potřeboval vlastně servírku nebo barmanku. Ale to by nám lezlo do rozpočtu asi. Tak, promiň, no, prosím. No, já jsem v podstatě... Já jsem ti do toho skočil, jo. Ne? A, chceš vědět aj asi kedy? No. Já vím, že to je v květnu. No. Je to v květnu, tak jako vždy. A jdeme v podstatě od Košíc až po Karlovy Vary. Jdeme to prejít zase Cakumprask, všetko a... Jak a dáte svoje staré fláky taky? Máme všetky fláky, čo majú ľudia radi a hrozně se na to těšíme, lebo fakt nehráme často a my si to fakt užíváme. Užíváte. Mm. Prosím tě, někde jsem koukal, že oni se furt zaobírají tím, že nejsi ženatý nebo že nejste ženatý. Tak druhá pravda je, já v tom nevidím jiný smysl než právní, ale na druhou stranu, když jsem to prostudoval, tak ono jako to není tak jednoduchý, když... Fakt? A v čem je nebezpečenstvo? No, že se pak musí prokazovat, že jste spolu žili. Mm-hmm. A teď si představ, že přijdeš k nějakému dobrému. Ako myslíš v rámci dělení majetku, keby na to jsme se rozhodli? No jistě, no, tak manželství má smysl jenom kvůli majetku. To je právní institut, no. Není jingle? Dobre. Ale to je právní institut, rozumíš, takže... No já vím, já jsem raz byl ženatý. No. Ale zase... Ty už jsi vlastně byl ženatý? Já jsem raz rozvedený, upgradeoval jsem iba raz a... Ne, tak já jsem se chtěl zeptat, jestli... No, ale my byli s Ivankou taky dlouho, ale pak jsem zjistil, že to není tak úplně jednoduchý. Vy jste zosobášený s Ivanou? My jsme zosobášený mnoho let. Asi 10 nebo kolik. A kolko jste spolu? Jak dlouho? No, já mám pocit, že od narození. A teraz kdo tu robí s kým rozhovor? To je jednoduchý. Asi 25 let jsme spolu. Fakt? No, asi. No, my jsme spolu 18 a... Je to tiež dosť. Niekedy. No ne, ale ja si nestěžuju, ty si stěžuje? Ne. Ne. Kdyby som si stěžoval, to vypadáme úplně ináč. Ne. Ne, já to jenom říkám, že já jsem k tomu měl takovejhle jaksi jednoznačný přístup na co Ivanka ještě víc než já. Pak mě několik odborníků řeklo, není to tak jednoduchý. Já jsem minule pozeral, minulý týždeň si ju tu dokonce aj mal. Koho? Svoju ženu. Seděla v publiku. A to... Jo, v publiku, jo. A celko vám to slušelo tak jako na dělku. No, tak ona se mě nemůže nasytit, chápeš? To ta moja za mnou do práce jakože ani za svět. Ty musím normálně... A ona je taková soustředěná, ne? Ona je taková, mně přijde, že ona je taková... Ona se moc nechce ukazovat. Ona že je taková i pracovně zaměřená, taková... Jo, má to, no, má to tak zrovnané. Ale já vždycky, když ji vidím, tak si říkám, že bych ji chtěl rozveselit, člověč. Ale ona je veselá. Jo. No. Ale vedle tebe nikdy tak nevypadá. Teda... Vedle tebe vždycky má takový strohý výraz a si říkám, to by mě zajímalo, jestli by se... Jako... No zase, lebo vieš, ty modelky mají už jako tu zkušenost, kdy vyzerají najlepšie. Dobře, no a čím ji tak rozveselíš, prosím tě? Například. Jako doma? No. Tak normálně povím v posteli nějaký vtip. Počkej. A je to daný tím vtipem nebo tou postelí? To je druhý vtip. Taky veselý večer. No. Ty řekneš vtip, teda. A ty už víš, na který vtip ona zabere. Toto je průser, to už vidím. Ale nie, ona má rada tvoju reláciu, ona tu dokonca, myslím, aj bola. Ano. A no, ale ja si, promiň, má to veľký zmysel pre humor. Aj keď vyzerá, ja neviem, ja o nej čítam furt niekde tiež, Františka píše nejaká, že ne, to ne, to nemyslím. Že má, akože, že studená královna a neviem čo. Ne, studená vôbec ne, mne to přijde, vždycky si říkám, že možná hledá niekoho, ako som ja, to je jedinej pocit. Toho měl, ale to jako ti říkám kamarádsky. Ale teď si furt představuji, jak přijdeš do ložnice večer a řekneš, to takhle jde pán po ulici, víš, jako. Je to takový zvláštní pro mě, ale je to možný. Proč ne? A nebo to vyprávíš třeba výstupů. Počkej, něčím ten večer musíš začat. Ne, to jo, ale tak... Nemůžeš jít hned naraz na všetko. Rozumíš? No co? Ne, tak ale samozřejmě znáš to, je spousta těch instruktáží a článků a hudba, podmanivé vůně a takový. A pro vtipný dvojice, proč nepřístupem, ale mě by spíš zajímalo, řekneš jeden teda jenom? Jako takový otvírák večera? Někdy stačí, keď se objavím v dverách. Jo. A je smích, jo. Nahej. No. Nechceli jsme se bavit o tom turné nějak? Ale jo, to taky, ale teď, že jsme náhodně... Začínáme v Třinci. Nepočkej, ale druhá věc je tak... Nakolik pracovně je s tebou propojená tvoje žena? Mluví ti do toho? Vieš čo, do čoho chcem, tak áno. Do niečoho si dám veľmi rád od nej poradiť. Pretože ona sa fakt to je jedna z mála osob tu, nechcem uraziť nikoho iného, ktorá sa naozaj vyzná do toho, čo človeku svedčí, do čoho sa obliec a takéto záležitosti. Včera som jej hovoril, že idem v tomto, tak mi povedal, že to si neber. A je vidieť, že na ní dáš, teda. A to sa pýtam a to viem, že som v dobrých rukách, skrátka. No to nepochybne, ne? Ale tak... Ale aj, samozrejme, aj iné veci ešte. A tak má nejakou písničku, má radši nejakou... To je trošku horšie, lebo minule urobil som takú novú pesničku a som sa s tým trápil fakt skoro rok. A teraz som jej to už natešený pustil, že vypočuj si toto, dal som jej sluchátka na uši, prvé čo bolo, že daj to tichšie. Tak som to stišil, dohralo to a teraz čakám, že neurazí. No to je to, co chce muzikant počuť. Skoro. Ale je to střídmý, no tak, hele, zlý to není. Takže teď rovno na zem z těch výšin se tak usadí a zvykl jsem si. No tak dobře, a co jsi chtěl říct ještě, Pavole, k tomu turné? Že pojedete ve stejný sestavě? Vy nevíte jako skloňovat, ty bláho. Ale víme, ale ty slovenský jsou pro nás problém. Ne, Pavol... já jsem Pavol Habera, narozený jako Pavol Habera, pokrsený jako Pavol Habera. Jaký máš občanství? Pavol Habera, československé. Ne, české, jaký máš občanství? Teraz jsem Slovák. Teď jsi Slovák. A jsem no, tak to bude jako zahraniční host, že seš tady. No jo, ale vy přece sklonujete Pavel, alebo Pavol, vždycky Pavlovi. No tak a my nejsme Pavolovi, ty vole, to je vole. Ty vole, a když seš Pavol, tak nejsi Pavel. Ale já jsem Pavel. Ne, ty jsi Pavol. Ne, já jsem Pavel, ne, na národnom listě ne, a na občanskou preukaze. Ukaž. Čuro, dones mi občanský preukaz. Ne. A ty ses narodil tady? Ne, ale ne, já a na Slovensku ti dali jméno Pavel? Ano, lebo... A proč si říkáš Pavel? Tak ty mě klameš. Oni ma volajú... Mně je to úplně jedno, ako ma volajú. A ty se jmeneš Pavel? Ano. Já tady mám Pavol. Lebo jsme se rozdělili. To je kvůli tomu, jo. Dovtedy som bol Pavel. To môžu byť rád, že nejsem Juraj třeba, nebo něco. Janko. No to je Jan, to je u nás to isté. Jiří je Juraj. Já vím. Všimli jste si to, že? To byl vtip. Nechtěl bych vidět ty tvoje fóry v té ložnici. To sa dočítom zvoltro zase. Ježišme, dobre, prúser, dobre. A nechceš to vydat jako CDčko, noční vtipy Pavola Habera. Video. Že bys to dal na to turné k tomu jako bonus. DVDčko. DVDčko a k tomu dej bonus, ložnicové vtipy Pavla Habery. No. Ale teď budete mít volby tam prezidenta, viď? Ja som si to pozrel, minulý týždeň si to mal pani Čaputovú. No. A poviem ti to rovno, tiež ju budem voliť. Ty pretože to je ešte pani, ktorá tam z tých všetkých nominovaných nič neposrala. No tak a dokonca celý svoj život. Ja som si hneď, jak som to uvidel, nie teda u teba, ale ešte predtým, tak som si zistil, čo všetko robí, čomu sa venovala v živote, že jo? Spravodlivosť tam má zakodovanú. A jednoducho taká nová nádej, prečo nie? Jo. Tí ostatní, tí už majú furt niečo na sebe a nejaké prúsery za sebou. Toto je čistá duša, mne sa zdá. Kľudne do toho pôjdem. Musí byť tak. Jo. No, ja som naivný a kľudne do toho pôjdem. A ty sleduješ politiku také na Slovensku a v Česku, jo? Jako... Keď prejdeš diaľnicu niekoľkokrát za týždeň, tak nemôžeš nesledovať politiku. No, aj pravda. Vašu, aj našu. To je pravda. A ta dálnice, ty jezdíš pořád autem? Jezdím autem. To seš hrdina teda. Ja viem a doteraz sa mi ešte nič nestalo. A oni tam zrušili tu linku leteckou, že? Nebo nezrušili? No zrušili, to no. Je... To tiež no to taky bylo tím, že vy nemáte skoro letiště, ono nikde přistát, že jo? Jak ne, já to, okolo toho letiště dokonce behávám. A když jsem tam poprvé vystoupil, tak jsem říkal, to je nějaký nouzový přistání, nebo co? No ale... Já myslel, že jsme u někoho baráku, víš? Nemám čo povedať na toto. Ale ty si... Vieš, čo ti poviem? Oveľa lepšie, radšej jedna malá Ivánka pri Dunaji, tak sa to naše letište menuje, ako New York, alebo Miami, alebo Frankfurt, kde ťa po letisku vezú k tvojmu terminálu hodinu a pol. V Dubaji ani nehovorím. Tu prídeš, v podstate stačí ti výjsť domu hodinu 7 pred odletom, za 7 minút si tam a rovno v lietadle. No a prosím tě, ještě mě řekni, tak jedete turné, kolik je to koncertů, 12 nebo kolik? 11 Čechy 11. a 6 Slovensko, takže 17 zatiaľ, áno. Keby sa niečo veľmi extrémne predávalo, třeba z Brno nám vždycky vystrelilo, tak sme tam urobili vždy 2. Brně to je proto, že oni řeší to nádraží, víš. Fakt? Oni dokud nevyřeší nádraží, tak moc nechodějí nikam. A řeší ho 30 let. Ale jako, nesťažujem si, a čo tam je s tým nádražím? Oni nevědí, kde ho mají mít. Tam je půlka Brna proti tomu, tam, kde je, a druhá půlka Brna je proto, aby bylo tam, kde je. No a nemohli by ho urobit tam, kde jsou ty koleje všetky nasmerované? Já bych to řešil. Tam, co jsou koleje, je nádraží zatím. Ale to tam je řada problémů. Já bych to řešil tím, že bych dal Brno pryč. Že bych ho postavili jinde bez nádraží. A tady bych nechal jenom nádraží. A to na to nepřistoupí, oni jsou jako tvrdohlaví, no. A do toho tam má vliv polívka, tyhle ty jejich králové, rozumíš, jako i ty... Valašsky, jasně. Valado jako, no tak to je vlastně JZD nebo něco takový. Takže tam jako Brno se... No ale zase, když přijobývají dobrý, jako publikum. OK, Honziku, ale toto jsou tvoje problémy. Ty jsi říkal, že v Brně vás vždycky trošku... Já to ano, jako, ale s tím nádražím a tak. To nejsou moje problémy, já jsem tě uváděl do problematiky. Jako české, myslím. Jo, takhle, na závěr toho rozhovoru si se jako odcizil a vrátil zpátky.